Miloši, je to tady, tvoje premiéra, tvoje první turné, tvůj první koncert. No, jak jsi spal? No, byli jsme tady do jedné do rána, pak zpět do rádia, pak jsem měl finálový trénink ještě, že jsem cvičil, pak zkoušky generálky, teď focení s lidmi a za hodinu začínáme, no už se to nikdy nebude opakovat. První turné, první koncert, takže tohle je velký večer, proto jsem chtěl, aby v datu byla 13, to je, tak začínáme turné po 13 městech. Vypadáš úplně klidný, vyrovnaný, žádná tréma, aspoň na oko to tak vypadá. Teď jsem klidný, ale zeptej se mě, nebo natoči mě za hodinu. Na co se můžeme těšit, nebo co dneska můžeme my prozradit na kameru z tvého prvního koncertu? Řekneš, nebo si máme počkat? No, já vlastně jsem tak jako v očekávání, co lidi na to, protože to není úplně standardní koncert, logicky, protože já nejsem zpěvák. Zpěvák přijde a zpívá písničky, že jo? Tak já jsem si musel pomoct. V O2 aréně se mnou jezdí 10 kamionů techniky a tady jsme v kulturním domě na Kladně, kde jsem měl před 30 lety maturák, což je vtipné. Takže tady technika nepomohla, takže jsme si museli pomoct jinak a uvidíme, jestli jsme uspěli. Zrovna seděli jsme na lůžku, když venku zapískali gumy, tak jsme se ven vyhrnuli a koukali jako blumy. Já jsem hlavně zvědavá na to, jestli bude mít pravdu Richard Krajčo, který říká, že si to začneš užívat až na čtvrtém koncertě. No, já bych to ani nepřál těm fanouškům nebo těm lidem, co dneska přišli, protože Richard mi říká, hele, od čtvrtého koncertu to bude dobrý, to si budeš užívat. Ty první tři nefunguje technika a pauzy mezi písničkama, fóry nefungují, pak se to usadí. Říkám, tak to neříkej nahlas. Já jsem šťastný, že jsme se k tomu dostali. Já jsem vlastně o tom nikdy ani nesnil, jsem o tom neuvažoval, to nebyl můj sen, jak to říkám, ty písnice. Já neměl ten sen být tak Kristova Ben, jako ty Pavle nebo Ečírem. Já jsem vždycky chtěl hvězdy uvádět. Takže vlastně zažívám něco, co mi ani nebylo jako nějak souzeno. Beru to jako dár a požehnání, že lidi přišli a umožnili mi to. Kdyby si nekoupili lístky, jak jsme to nemohli udělat, protože produkce je lehce předimenzovaná na sál s tisíci sedačkami. Já jsem viděla, že jsi přidával na Instagramu další koncert v Praze. Ano, třetí Praha, už je to skoro vyprodané, takže budeme přidávat asi další. Takhle, já bych to asi neměl říkat, ono to bude působit neskromně, ale já jsem měl takový sen. A byl jsem. Tak teď už jo, když už to jako jedeme. Tím snem je rezidentura. To je taková praxe, která je v Las Vegas, že je hotel, to je veliké divadlo a tam se vždycky jako zastaví na několik týdnů a měsíců nějaký interpret, naskouší se tam obrovská show a ta se jede a reprízuje, jako když se v Česku chodí na muzikál. Na muzikálu to funguje u nás, ale aby to udělal jeden interpret, aby se někde utábořil a vystupoval třeba 3x týdně, se stejným programem na jednom místě, to se ještě nikdy nepovedlo nikomu. A to je moje úplně ta představa, že mám jako svoji vlastní show a prostě vystupuji 10x měsíčně s ní na jednom místě, je to naskoušené, je to prostě velká produkce, tak to by bylo úžasné. Tak zatím máme 3 zastávky, už jako je takový první krůček, ale ke klasické rezidentuře chybí tak ještě 40 dalších repríz, aby se to dalo jako srovnávat. Ale tobě se sny plní, jako až neskutečně se ti plní sny. Dobře, pokud se to 40x naplní, tak už to bude rezidentura, ale je to dost. Leoši, počkej, já musím smeknout. Já ti moc gratuluju. Víte, jsi rovnou vstoupila do dveří bez přípravy. Rovnou, já jsem chtěla rovnou po tom koncertě na tebe blítnout, ale kameraman se k tobě nemohl dostat. Já si myslím, že skoro zbytečný se tě ptát, jestli jsi to užil, protože bylo vidět, že si to užíváš. Ano, samozřejmě některé věci se nepovedly. To nebylo vidět, já nevím, který. Já to ale vím a já jsem tomu perfekcionista, takže já na ně myslím, ale jako celkový pocit, já jsem nikdy nic takového nezažil. Nedá se to srovnat s velkou arénou. I když vlastně trochu jo, teďka vlastně bych asi kecal, dá se to srovnat s velkou arénou. Ta emoce, to štěstí je asi obdobné. Já si myslím, že tady je to jiné v tom, že prostě to jako pokračuje, že bude druhý koncert a třetí a čtvrtý a že jich je zatím 19. V tom je to jiné. Byl jsem u toho, když se holky bavili,
skyby se tak nejradši vybraní rozebronili. Já jsem nadšená, já jsem byla i dojatá, ty taky na konci. Jo. To jsou takový chvíle, tak říkám, je to taková celá rekapitulace těch 30 let na scéně. A je něco, co by si řekl, co jako tě překvapilo? Překvapilo mě, jak to bylo fajn být mezi svými blízkými. Měl jsem tady manželku, měl jsem tady maminku, měl jsem tady tchýni, tady druhou maminku. Bylo tady fakt hodně lidí a vlastně tak nějak v té skupině to vypadalo, že všichni jsou jako vlastně rodina. Já vím, že nejsou a že každý si žije ve své vlastní bublině a za hodinu o tom nebudou vědět, ale těch 100 minut prostě jsme byli taková parta, no. Ty jsi tančil a úžasně jsi tančil. No, to nevím. Já jsem to vlastně nikdy neviděl. To je právě nevýhoda, když tančíte, že to nemůžete nikdy vidět. Jestli bych si to jako vyhodil, kdybych byl divák, na videu to není úplně jako ono, ta emoce je jiná. Takže jaké to bylo? Super. Tak co máš říct, jo? No, já jsem byla fakt, úplně jsem takhle koukala, já jsem nevěděla, že takhle umíš tančit. No, neumím tančit. Umíš. Spou to do mě. Ty jsi mi minule lhal, musím to tak říct, co se říká, se neslíkneš? No, my jsme byli domluveni, že se neslíknu. A nějak jsem si prostě říkal najednou, že na tom prvním koncertě pro ty lidi, co přišli jako úplně první, že by mě to asi mrzelo, ale můžu vám říct takovou zákulisní informaci, teď mi tady všichni řekli, že jsem si zapomněl vytáhnout džíny, takže jsem je měl dole, takže prostě to bylo prej perfektní, protože jak jsem je měl dole, tak mi ten špek krásně šel přes kaloty. Teď nechceme ti to kazit, ten tvůj jako pěkný kousek, ale měl jsem mít kaloty nahoře vytažený a vůbec se neměl slíkat, takže diváci to viděli opravdu jako nemoc v pěkném tvaru, ale zase ta písnička Svalnatec je vždycky postavená na humoru a je o tom, že vlastně nejsem svalnatý, že co tak jmenuje, já nejsem svalnatý. A vždycky jsem zpíval o tom, že všichni jsou a já ne, a dělal jsem se sebe srandu, takže vlastně to v tom duchu zůstalo. A první koncert je jenom jeden, že? Jenom jeden a říkal, že se neslík, říkám, na první jsem se neslík, takže teď to můžu, mám to oškrtnutý a spontánní, bylo to spontánní, no. Ale mi tam říkal do ucha, že se neslíkne. No, neměl jsem. Jako já jsem si udělal ty kliky, to taky nemělo být a poprvé v životě jsem jich udělal 30, teď mi bylo řečeno. Nikdy jsem jich 30 neudělal, jak funguje krásně adrenalin, jak funguje adrenalin, jak se říká, že když je adrenalin, tak člověk zvedne auto, když je pod ním jeho dítě, tak prostě samozřejmě to takhle funguje. Prostě. Máš ještě 18 koncertů, některé jsou vyprodané, tak které nejsou? Ještě můžeš pozvat naše diváky? No, ještě z hlavy? Jasně, které nejsou. Které no nejsou. Tak jako... Tam jako, se můžou ještě dostat. Jako mnoho, Žár nad Sázavou, Liberec, Ústí, takže ještě tyhle ty jsou. Super, stojí to za to, přijďte. Hezký večer.